Ahoj všichni, jak se všichni máte? Doufám, že se máte co nejlépe. No a já jsem zpátky s dalším vlogem, tentokrát to bude z Kobe. No a tak jenom letem světem jsme si to Kobe prošli. Tak jo, tak začneme normálně od stanice. Začali jsme v Motomači, no a šli jsme pořád podél tratě, až jsme došli do Hamaya, což je nákupní ulička, jo, takže vy tady vidíte všechno možný, jo, to je nádobí přes čaje, jo, tady byl i jakoby stroj. Vidíte ten stroj, ten je tam napsáno na něm, že je horkej, tak jsem se docela bála o velkýho, se nepřipálil. Tady vystavují jakoby dětskou zbroj, samurajskou. No, pak další výzdoba je v obchodě jako v podstatě ke Koinobori, což je dětský den. A samozřejmě dříve to byl dětský den jenom pro chlapce, ale v dnešní době už díky vládě japonské se z toho stal kodomonohy. Tak tohle je extravagantní fashion v Kobe. Jo. A málo kdo to nosí, popravdě řečeno. No, tohle se mi líbí, ale člověk si to musí občas odpustit, jo. Že když budete baštit tohle v Japonsku, tak budete se za chvíli kutálet. Jo. Ono v Japonsku ty dezerty jsou hrozně malé. Ono to má svoje opodstatnění, jo. Prostě ty porce jsou malinké a prostě jenom tak, jakže, abyste si užili, aby se neřeklo, jo. No. Tak pokračujeme dál do Chinatown. Tak tady je Chinatown. Musím říct, že teda já znám hodně Yokohamu. Takže to Chinatown v Yokohamě mám raději. Je větší. Jo, ale tohle má taky svoje kouzlo. Je takové menší. Nic moc z něm není, kromě když nepočítám jídlo. Jo? A jídlo toho tam je požehnaně. Jo, samozřejmě z důvodu korony nesmíte to jídlo jíst na místě. Musíte si ho vzít domů. Jo, tamhle se peče kachna, vidíte to. Jo, já se přiznám, že teda, jako když jsem přijela do Japonska, tak spíš jsem měla blíž k té čínské kuchyni. Jo. Musím říct, že rámen, gyoza, to mi hrozně jelo. Samozřejmě oba pokrmy jsou z Číny. Jo, co si budem říkat, no. Tohle mě dostalo, to se mi hrozně líbilo, takový dobrý kýč, jo. No a tady mám místní drogerii, čajíčky, mídlička a tak podobně. Jo, kořeníčka a tak. No. Tak jdeme dál. Tady to v tom zelí, tak to mě zrovna neoslovuje, musím říct. Jo, ale jinak. A tohle je dobrá zastávka. Jo, jako tyhle věci prostě můžu, jo. Jo, chutná to dobře. Okay. はい、取ってきて。でかいの。はい。はい、いいです。大丈夫。ありがとうございます。Tak tady máme další jídlo, jo, různý kneličky, nudle, závitky. Tohle je místní specialita, pokud jste masožravci, tak to oceníte úplně nejlépe. Jo, Kobe beef, jo, lepší beef asi v Japonsku nenajdete. No a cena odpovídá samozřejmě podle toho, no ale opravdu to je jeden z trháků, jo. V podstatě kdokoliv, kdo přijede do Kobe, tak prostě Kobe beef jede. Jo. Tady máme mapu, jo, toho Kobe. Jo, jdeme směrem do American Park. Jo, takže budeme muset jít rovně a pak přecházet přes ulice. Jo, tady ještě poslední záběr na Chinatown. Tak poslední pohled na blahobyt. Jo, tady z té sochy je ten blahobyt opravdu cítit. Ne korona. Tak uvidíme například přístav. Tak to je tady. No jak vidíte, spousta lodiček tam kotví. Jo, na rekreaci super. No a
My jsme přišli do toho Amerikanu a jakoby zadem, jo, takže ne po hlavní ulici, která tam vede. Jo, takže se podíváme. A našla jsem tam něco, co bylo opravdu zajímavé. A v podstatě nechali tam pozůstatek po velkém zemětřesení v Kobe. Jo, takže uvidíte nakřivo lampy a popraskaný beton. Jo, je to hodně zajímavé. Vůbec v Japonsku můžete najít takových těch pamětních míst, tragédií hodně. Jedno, které můžu zmínit, je Hirošima v podstatě. Tak tady vidíte to, co jsem zmínila. Jo. Takže památka na velké zemětřesení. No, bylo asi 23 stupňů, takže ne úplně horko, ale prostě tak příjemně. No, tady vidíte, jak běží. Opravdu jak slepice. Trošku jsem se bála, že bude nachlazený, ale stejně jsem mu to nakonec dopřála. Měl hroznou radost, vidíte sami. No. Tak tady je Marine Museum a zatím je Kobe Port Tower. Tady je pohled na moře kolem dokola. Jo, mořátko, to já můžu. Tady vidíte spot B Kobe. Je to fotospot. A tak trošku zbližuje lidi, protože v podstatě lidi si musí pomáhat, aby se u toho vyfotili. Jo, takže se dá říct, že B Kobe spojili lidi i v koroně. Jo. No a zatím je velký hotel, jo, co vypadá jako loď. No tady je ten pohled na, z Amerikanu na okolní mrakodrapy a Kobe Port Tower a Marine Museum. Jo, pak další mrakodrapy. A tamhle je ten přístav vyloženě. No a jsme zpátky u Kobe Tower. No a tady vidíte nějaký malinký, malinký parčík. No a to je hnedka za Starbucksem. Ano, mají tady Starbucks. No a děti si tady u tohohle hrají. Jo, šplhají, šplhají. Šplhají a klouzají. No, takže tady jsme zastavili a dali jsme si přestávku a odpočinuli jsme nohám. Ne, že by to velký potřeboval, jo, ta přestávka byla spíš pro mě. No a tady je malý chilling. To docela dobré zátiší. Takže děti si to určitě užili tady. Velký rozhodně. Malý taky. No a tady vám nabízím pohledy na místní suvenýry, co se tady dá koupit. Jo, tady je v podstatě Gugatsu Ningyo, jo, to je ozdobičky pro kodomo nohy, což je den dětí. Bývá to jenom oslava chlapců, ale prostě v poslední době díky státnímu svátku, který probíhá v době Zlatého týdne, tak bylo vládou v podstatě rozhodnuto, že to bude kodomo nohy. Takže den dětí. Tady vidíte nějaké ty panenky kokeši. Jo, tam úplně v rohu byly svatební panenky. Jo, pak různí psací mnížci a tak podobně. Jo, jako tyhle ty serpečky, já to mám ráda. Ale jakmile tady žijete, tak je už nekupujete, protože v podstatě se pak vám na ně doma akorát práší, jo. No. No, takže. Líbí se mi to, ale už to nekupuju, jo. No, tak to je ode mě všechno. Mějte se hezky a já se budu těšit zase u dalšího vlogu. Ahoj!